Takže já vás zdravím, přátelé. Dneska opět u hry Firewatch. Vlastně jakoby jsem začal tu hru znova. Tohle bude takový jenom kratší video, protože jsme zjistili, že v tom předchozím, kdy jsme s Márou točili, se nám nenahrál pořádně zvuk. Takže se vám za to omlouváme, opravdu omlouváme. Já nejsem teďka furt zvyklý mluvit, když hraju, takže vydržte. Okay, yeah, I see it. Pro ty, co neviděli předchozí video, vlastně hra Firewatch je úplně nová hra. Vyšla pro PlayStation 4, PC a myslím, že možná i teďka pro Xbox. Nevím teďka. Každopádně je to adventura, hodně příběhová, založená na rozhovorech. A vy se ocitáte v roli strážce parku, nebo aby to bylo konkrétní, hlídáte v létě, aby se nikde neobjevil požár, nebo hlídáte požáry. Tak, a tady ještě najdu pár věcí. Ne, nevidím to, ty krávočky, co mám teďka udělat? Aha. Já teď teďka nevím, co mi říkala, protože já jsem teda hru už včera dohrál, takže vám můžu říct vlastně čerstvý dojmy z tohohle toho. Ta hra je výborná, výborně graduje příběh, výborně vlastně vás napíná celou dobu, nevíte co čekat, jestli se bát, jestli utíct, nebo jestli prostě bude všechno v pohodě. Akorát ten konec mi přišel trošku přitažený za vlasy, protože mi tam přišlo, že to museli hrozně rychle skončit, že buď jim došly peníze, nebo to byla chyba scenáristy, nevím. No. Tak, save. Jinak s náma mluví Delilah, která bydlí tamhle nahoře. Se na to podíváme. Hey, I can see your tower. Tak to chtěla vědět si, tadyhle bydlí. Tak. My se teda vydáme za chvilku ven, najít lano, což už teda jsme udělali v tom prvním videu, ale ještě pár, jakoby, ještě vám ukážu prostě, jak se tady to pohybovat a co se vlastně v té hře jde, pokud jste neviděli to video první, nebo pokud vás právě odradilo díky tomu zvuku nekvalitnímu. Tak. Až bych mohl jít ven, ne? Už nemůžu, že ještě můžu. Wyoming, jo, vlastně je to parku. Shoshone, Wyoming, jo, se jmenuje ten park. Jo, Firewatch, to je vlastně první náš job. Whoa, that's not legal, right? No. You need to get down there right now and stop them. Fire danger is through the fucking roof. Is that really my job? Your job is whatever I say it is. Look, the closest ranger is like 2 days away. Go down there and set him straight. Do I write him a ticket? Easy there, Dirty Harry. Well, Get going. Vybírám You'll trošku probably need jiný a rope to odpovědi, get než down jsem the viděl shale v between you and the předchozím lake, if I remember right. části. There should be Je one to in the opravdu supply box on the way. super narážky The na code starý is filmy, 1234. na It's seriály, actually na that všechno for kolem, jo, all of prostě them. oni si spolu povídají, utahou si ze sebe smart. Shut up. a postupně si vlastně ty odpovědi jsou tam proto, jaký budete mít pak vztah s tou Delilou, která vám vlastně zadává ty úkoly a všechno. Jestli se s ní zblížíte víc, nebo jestli prostě k ní budete takový jako ignorantský. Tak už můžeme jít ven. Vezmeme si baťůžek. Tak. Jak jste si všimli, tak ta grafika není úplně jakoby realistická. Je to takový, bych řekl, komiksový trošičku. A zásek. Tak, takhle si vytáhneme mapu. Teď musíme tady do Cache 306, tam najdeme lano. No. A mně se ta grafika hrozně líbí. Já si myslím, že kdyby to bylo v realistické grafice, tak už by to asi tak lidi nebavilo. No. Tak, tady někde byla bedínka, se podívám ještě jednou. A na druhou stranu, že? Jo, tak musím na druhou stranu. Uííí.
Má to hrozně své kouzlo, jo. A je to jedna z mála her, která vám dokáže, že ani za dne není ve hře bezpečno, jo. Třeba pokud bych to měl porovnat, když jakoby tohle není čistě hororová hra, tak třeba Alan Wake je příkladem toho, že za dne bezpečno je vždycky, jo. Tam se vždycky čeká na tu tmu, nebo prostě až zapadne slunce a vy víte, že prostě pod světlem jste v klidu a nic se vám nestane. Tady si v té hře nemůžete být tak jistý tím, že prostě se vám nic nestane. Jo. Jít na sever, že? Tak. Se vám nic nestane, protože prakticky do konce hry nevíte, co očekávat. Jestli na vás vybafne bubák, vrah, nebo něco jiného. I'm near my tower at the closed trail. Where's that rope supposed to be? Down the trail that leads west of your tower, so just a teensy bit south West je and to, west of tak you. sorry, tak se na west, takže tady. Tak. Jo. Vlastně buduje se tam fakt ta atmosféra úplně krásně. Kdybych to měl srovnat s nějakým seriálem, tak Akta X, Twin Peaks. Jo, ta atmosféra je tam podobná. Akorát nechci vám moc spoilerovat, protože si to opravdu buď zahrajte, nebo se koukněte na nějaký celý let's play, nejlépe bez komentáře, abyste si to užili. Kde je ta blbá krabica? No tady někde dole. Tady je cestička. Jo, tady. Tak a hlavně i tadyhle z toho si dělá ta hra srandu. Jo, uvidíte hnedka Found a sami. supply box. Great. Jo. Hey, what's the code again? 1, 2, 3, 4. Kód prostě všude musíte hledat nějaký kódy v nějakých hrách. Někde na papíře nebo tohleto a tady prostě jsou všechny kódy. 1, 2, 3, 4. No, až teda na jednu krabici, ta bude v pozdější části hry, tak ta má kód, to bylo 5, 6, 7, 8, myslím, jo. A to protože prej to měnila narychlo, tak prostě to vymyslela takhle. V každý krabici je takhle mapa, vy si ji updateujete svojí mapu tím pádem a sbíráte, jsem nechtěl, sbíráte tadyhle ty zprávy. Hey, I found a note to a guy Jo, named tadyhle to Ron jsou- from some guy Dave. That's probably Dave Gaskell. He's To je za takový to je. completely nuts. Is that right? Harmless, but yeah, one of those, Prostě si you tady know, crawl on strážníci the grid nechávali, ants for a week nechávali type, si totally v těch fucking boxech cuckoo. zprávy. Which is Jo. kind of what the job attracts. A hlavně, co je důležité pro mě, i tady pro Henryho, já si tohle vezmu, tak si tam nechávali i sušenky. Jo, lana si vezmem, to je v pohodě. Nechávali si tady i jídlo. A já jim ho sežeru. Tak, teď to zavřem. Šišku nepotřebujeme. Superová i ta mapa, jak se vám ukazovalo, že vlastně ono vám to ukazuje, kde jste, ale neukazuje vám to, kde přesně jakoby je váš cíl. Ona vám to jenom řekne po vysílačce, že třeba v Thunder Canyonu nebo u Jonesy Lake a vy se musíte orientovat fakt podle toho kompasu a dojít si tam sami. Co se týče herní doby, tak hra je docela krátká a za tu cenu to opravdu stojí. Stojí necelou 500 a vy si užijete 6 hodin, až 6 hodin zábavy. S tím, že ta hra se dá hodně opakovat, protože ne každý se chytí tomu příběhu na poprvé. Já jsem tady jakoby stál fakt s otevřenou pusou, jak to vlastně skončilo. No. Nebylo to úplně žádná pecka, ale ta hra mě opravdu bavila. Tady vidíte i, že prostě už tady ty požáry některý lesní to zažilo. Jsou tady takový mítínky, ohořelý stromky. Je to ještě není tak strašný, ale pak vzadu v tom parku je to vidět, že prostě ten
opravdu potřebuje svou farovač. Tak, hodíme tady sedlánko. A slaníme to dolů. Oh, tady někdo upletl špatně lano. Asi to půjdeme reklamovat. Tak, popadni to vysílačku. Hey, What the hell's wrong with you? my rope snapped coming down the shale slide. You didn't break anything, did you? No, I think I'll make it. Well, be careful for Christ's sake. Hey, there's a tie-off point off here just a little away from the shale slide. Well, you ready to get back on that horse, huh? I can't go any further is what I'm saying. That heads south down to the creek, but you should be able to get to the lake just by continuing west. Without any, mountaineering. All right. It's a long summer. You can explore later. It is a hell of a nice camping spot down here by the lake. I haven't been down there in years, but yeah, Jonesy Lake area is perfect. Nikdy bych se chtěl opravdu sám podívat do takovýchhle parků, kde můžete tady tábořit. Tady teda frérky to moc neodhadly. Mají tady batohy, všechno tady nechali. They left their packs tied up here. The idiots down at the lake? Yeah, them. I just found where they're hanging out. They left half a bottle of whiskey. Decent stuff. To si necháme na později. Drunk pyromaniacs. Fucking great. Oh, look, they decided to have a campfire too. Šlapeme jim to. They color-coded the fire danger signs in case people were illiterate. But I guess that doesn't take into account just plain stupid, does it? Finding a bunch of empty beer cans, they threw them all over hell. Are you fucking serious? Found the fireworks. They didn't even try to hide them. Ugh. Well, confiscate them. Pivo si necháme a to taky skonfiskujeme. Holky se šly vykoupat do jezera, jak vidíte, jo. Well, they left their clothes out to dry. It Za looks chvilku like pochopíte, two proč už people. vím, že jsou to holky, jo. What if they're naked? Protože tady That'd be exciting. je They're obviously still podprsenka. there, so tell them off and then head back. A tady jsou kalhotky. There are panties. There are what? I don't want to say that word again. Why, 'cause you're 12? There's a. Ooh. Yes? There are two naked ladies out here. Can you handle that? Come on, I like naked ladies, same as anyone, but there's, Two? yeah. I know this will be tough for you, but try to pick your tongue up off the ground and do your job. Okay. What is that guy doing over there? Gold stereo! Whoa, hey, put that down. Seriously, it was expensive. Thank you. Now leave us alone. You're a creep. Já Total dělám něco jiného než Look at předtím, his jestli to girlfriend. chodilo. Creep. Can we just get out of here? Ew, totally. You're gross. You're just some sad man out in the woods. Můžeme jít tady kanionem. Už se nemusím ptát. Hey, that go okay? It went fine. Hopefully there won't be any more trouble. Good. Thanks for going down there. Tak, tady půjdeme krásným kanionem. Líbí se mi, jak se ta hra barví vždycky do oranžova, když se zpívá, nebo tak. Jo, má to fakt spoustu barev. Pastelový, dá se říct trochu. Teď to přeskáčeme všecko. No. Pod balónem, za balónem. I have a bit of a confession to make. What is it? Look, I was drunk last night when I welcomed you to the job. Yeah, well, you're not the first boss to be guilty of that. I So know, if you love I know I can you get a little pushy, putting you on the spot about why you're out here and stuff. Právě mi někdo It's napsal. I'll keep that sort of a Opravdu, thing to, pardon, to a omlouvám minimum. se. Anyway, let me know when you get back to your lookout. To byla taková kulturní vsuvka.
Hey, I heard some thunder. Yeah, I've got eyes on a storm out to the north. Well, that's bad, right? Because of the lightning? It just means we'll be busy. Hurry home and try not to get hit by lightning. I got hit by lightning when I was 9 years old, so I'm safe. It's not gonna strike twice, all that. Well, there was an old lookout named Roy Sullivan who got hit by lightning 7 times. I don't like the sound of that. Yeah, well, if it makes you feel any better, it wasn't what killed him. What killed him? Suicide. Would you believe? Tak, pak máme tady, vezmeme si mapu. Ah! A jelení panov. To byl kusanec, asi si myslím. Yeah, I get the sense that not everything in here is useful. In the boxes? Why's that? I don't really know what I'll do with the deer horn. Máme baterku. Firstly, they're called antlers. And secondly, stay out here long enough and you'll get creative. What's in this cave down here? Dovnitř. Opět se Thunder strašně bál, Canyon? teď už jakoby Thunder nebojím Canyon? se. Hey, I didn't name Někde it. něco asi mělo být, But jo. in the cave, I don't know, rocks? NFS tells people not to go too far in there. It's pretty dangerous. So, So I say, fuck it. You're a grown man, you can go where you want. hello? It looks like the path leads through the cave. Back in the cave, huh? Man, I don't need to lose another lookout in there. Another lookout? They go in, they never come out. Ah, so this is another one of your jokes. Yeah, it is. Yep. I bless the rains down in Africa! This cave is gated off. It's to stop spelunkers from dying without getting the keys from the Forest Service office first. Makes sense. Although Debbie says she lost them like 3 years ago, so maybe its mysteries are locked away for good. That's too bad. I used to go caving in Colorado a lot with someone. Would be really nice to pick that back up. Fond memories, huh? Big time. I'll keep an eye out for those keys. Don't hold your breath. Tak, tady to vylezeme nahoru. Přijde jedna docela pěkná scéna, který jsem se pak bál trochu. Vidíte tu bouřku, jak se blíží, to je fajn hrozně. Bylo to pěkně. Ale tadyhle, toho jsem se nebál, ty bouřky, to bylo něco jiného samozřejmě. A je to tamhle ten frajer. There's some guy out here giving me the creeps. The creeps? Wait, he's looking at you? Is he doing anything else? I don't think so. Henry, there's something someone should have told you about this area. What is it? It's outside. Come on. The whole thing. And people come and go as they please. It's madness. Yeah, okay. I get it. Look, bumping into someone in the middle of nowhere is part of the fun. Tak, teď to vylezem nahoru všecko. Tady hnedka na skálu už je naše věž. Teď bychom se pospíšet, než nás zastihne bouřka. Damn it. A hned jsme hnedka u věže. Jo, ještě jsem nereportnul tu. Takhle. Well, that trail isn't closed anymore. Oh, really? Yeah, I took care of the blocked path. It was backbreaking, but, you know, anything for the service. Well, thank you.
tady se děje něco je nepořád. Protože ten stroj jsme měli nahoře. What can I do for you? Well, my typewriter is on the ground outside of my tower. You right? Yeah, look, the wind? No. How the hell? You should get inside. Fuck me. Zbytý okno. Someone broke in. Hey, what? They wrecked the place. Threw my typewriter out the window. Motherfucker. Holy shit. I'll let the Forest Service know what happened. The place is trashed. I can't believe this shit. Jo, ona bydlí tamhle. To jí líp. Okay, I put in a call. Okay, thanks. Do you have any idea who would have done this? I don't know. Who's out here? I mean, I don't know either. I've never had a lookout be a target for violence. Great. I can't believe someone would do this. I worry about bears and fires, and that's about it. And now I've got to worry about some deranged hiker going after lookouts? Great. Okay, in the morning I'm gonna call my friend Patty, who works the desk down in Cody. They keep a list of everyone who's officially been in and out of the trailhead since, I don't know, forever, and see if we can get a list of names. We won't get much, but at least if anything else happens, we can refer to it and see if anything comes up. Thanks. I need you to feel safe out here. Don't worry about it. Oh, you can protect yourself, huh? I just don't worry about it. Perfect. Keep that attitude up and you'll have an excellent summer. Tak, máme tady další den, takže já bych teďka ukončil. Omlouváme se tady za ten zvuk v předchozím díle, nebo v předchozím videu. Teď už by to snad mělo být všechno lepší. A snad se uvidíme o nějaký další hry. Mára si pro vás připravuje Other One, což je taky adventura. Takže tenhle měsíc budeme mít takový adventurní. No a já se tady s vámi loučím a někdy příště. Čus!